jedna taková novinka. Našel CDčka, jako jsme segment. Novinka s názvem Kouflohovnu, uděláme takovou malou party, my si tady dáme panáka všichni. Totiž máme speciální den dneska. Totiž máme dneska jednu věc, kdo nás zná a kdo nás nezná, to je jedno. Prostě jsme dneska dotočili CDčko, nebo ne dotočili, v podstatě jsme ho dneska šoupli na led. Takže každý, kdo chce, tak můžete jít na Twitter, můžete jít na Facebook, stahujte si to, je to úplně zadarmo, je to pro vás. A o to krásnější, že je vás tady tolik, protože lepší oslavu jsme se nemohli psát, takže díky. Díky moc! Na zdraví! A na vás, na skvělý, díky! Dáme si další věc tady z toho tadyška, který od 4 hodin dneska odpoledne můžete najít na netu. Bude to píseň z nás tam Never Be The Same, neboli už to nikdy nebude stejný. A chceme vidět tady pořádný bordel, mít lotky obě tady.